Rád bych vás tady všechny přivítal. Je mi velkou ctí, radostí a potěšením, že jste tady. Velmi rád tady vidím známé tváře, se kterými se potkáváme už několik let, protože tohle je pátá, pátá konference, pátý roční konference. No a pojďme, pojďme do toho. Já se tady vemu to přepínátko. Cíl konference, který máme. Proč jsme vlastně tady? od začátku se snažíme vlastně, aby tato setkání byla právě prostorem pro setkání, kde se můžou konzultovat ty poznatky, které nabereme my v rámci řešení projektu CEVOCH. Všechny by nás mělo spojovat, kteří jsme tady zájem o životní prostředí a měli bychom se vlastně jako dostat k nějaké širší diskuzi, která nám pomůže s výzvami, které v životním prostředí jsou, které na nás chodí a je jich vlastně čím dál tím víc. Tak pojďme se podívat na ty hlavní témata dnešního letošního ročníku. Odpady objevé hospodářství, to je vlastně tohle téma hlavně dnešního dne. V rámci vlastně zítřejšího dne, kdy bude prezentován program Prostředí pro život, tak jsou to i další, další témata, jako ochrana vody, půdy, horní nového prostředí, biodiverzita, ochrana klimatu a adaptace na změny a nástroje ochrany životního prostředí. Uh, už jsme to tady zmiňovali, uh, je to teda tak, že dnešek, dnešek patří Cevohu, už nebudu rozklíčovávat dál tu, dál tu zkratku, jenom tam ještě zmíním jako důležitou část toho Cevohu a to je environmentální bezpečnost, uh, protože ona to s těma odpadama se vším hrozně moc souvisí, protože vlastně uh, odpadová zařízení, uh, asi nejčastěji, jestli si takhle jako na to zamyslíte, tak to jsou skládky, tak jsou určitým jako dlouhodobým Místem, který, který životní prostředí ovlivňuje, a, a v podstatě vlastně všechny ty odpadové zařízení, spalovny a podobně vlastně nějaký vliv na životní prostředí mají. A, a jsou to většinou zařízení, kde ty odpady končí. Já, když jsem pracoval v odpadářské firmě, tak jeden z šéfů tam říkal, že vlastně odpadáři jsou na tom nejhůř, protože jsou na konci potravinového řetězce a vlastně všichni dlouho jako v rámci celého toho produkce různých výrobků a všeho možného vydělávají a nakonec to hodí odpadářům a se s tím nějak jako poradějí a už je, už je na nich, co s tím udělají. Proto vlastně i to, tenhle ten sektor potřebuje jako značnou regulaci a, a, i to, aby se vlastně vědělo, co se v něm děje a aby se na to dalo nějakým způsobem reagovat. Ještě se dostanu tak jako zpátky, protože i projekt Cevoch už řešíme čtvrtý rok a my jsme to tady určitě na začátku říkali, tak možná to stojí za připomenutí, jak ty centra environmentálního vznik výzkumu vznikaly a co vlastně za ním je, co to, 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 to původní myšlenka. Ehm, ta ta činu byla vyhlášena v roce 2019 se sedmi výzkumnými tématama. Byla to problematika sucha, dopadu klimatické změny, efektivní využívání zdrojů, nakládání s vodou, ovzduší, biodiverzita a společenské souvislosti ochrany životního prostředí. A ten cíl, pro který ty centra vznikaly, byl, aby vlastně byl, byl řízený dlouhodobý a systematický výzkum na daný téma a aby byl podporovaný holistický přístup, aby to vlastně nebylo to čistě složkový, ale aby se právě procházelo vlastně napříč všema složkama životního prostředí, až v podstatě do, do, do vazby na, na společnost a na nějaké ty sociologické a podobné záležitosti. A očekávalo se nebo očekává se spojení nejlepších výzkumných pracovišť tak, aby vlastně se, se, spojili v těch centrech a, a rozvíjeli se znalosti nejen pro potřeby ministerstva životního prostředí, ale v podstatě jako celé společnosti. Na základě této výzvy uspělo vlastně sedm, sedm, myslím, že si to je dobře, konec, se tak spočítám rychle, jak povídám, a témat center, který vznikly, mají různé akronymy, takže jeden je Perun, ten se vlastně zabývá změnama klimatu, pak centrum voda, Aramis, který řeší kvalitu ovzduší, náš Cevoch, Divland, který má na starosti centrum pro krajinu a biodiverzitu, RENS, horní prostředí suroviny a který se zabývá socioekonomickými výzkumy dopadů environmentálních politik. Tohle to vlastně, nebo ty centra z většiny vznikly a jsou řízeny rezortním organismem Ministerstva životního prostředí. A vlastně i celý tohle ten, to téma, nebo ta výzva vedla k tomu, že rezortní organizace si rozdělili ty témata, které který dělají, tak, aby se neduplikovaly. A i s vzhledem na to, že vlastně podmínky Tačru jsou takový nebo těch projektů, aby vznikala vzájemná spolupráce a tím, jak se to celý usadilo, tak vlastně za ty čtyři roky se dá říct, že to jako skvěle funguje a vlastně ta spolupráce se rozjela a, a, a spolupracujeme mezi, mezi, mezi těma centrama celkem hodně a zároveň ještě vlastně se na, ty, na tyhle ty projekty nabolou další, který, další projekty, který Tašer vypisuje. Tak už se dostávám k CVOHu. My jsme vlastně začali v lednu 2021, konec projektu je naplánovaný na prosinec 2026. Jsme teda zhruba ve dvou třetinách řešení toho projektu. Celkový rozpočet je, 200, nebo, no, je pořád 249 milionů. Máme tam 12 pracovních balíčků a ten původní plán bude předpokládal se 148 výsledky. V současné chvíli už máme 21 nad rámec projektu a vznikají další. Když jsem u těch výstupů toho projektu, chtěl bych vás upozornit nebo informovat se o tom, že máme k projektu webovou stránku www.cevoch.cz, kde výstupy toho projektu jsou veřejně dostupné, takže pokud byste s nimi chtěli pracovat nebo by vás zajímali, tak se k něm snadno dostanete. V konzorciu máme 8 partnerů. Česká informační agentura životního prostředí je teda hlavní řešitel, spravujeme celý to konzorcium. Dalšími řešiteli jsou Masarykova univerzita, Ústav chemických procesů Akademie věd, Univerzita Karlova, Vysoká škola Báňská technická univerzita Ostrava, Vysoká škola chemicko-technologická, Vysoké učení technické v Brně a Výzkumný ústav vodohospodářský Tomáše Garika Masaryka. Tak i tady vlastně vidíte to, že se, že se v té oblasti odpadů nebo té problematiky objeví hospodářství podařilo vlastně i do toho centra začlenit ty nejvýznamnější hráče, kteří se tím výzkumem zabývají, a, a myslím, že to funguje, protože se jako člověk musí taky občas pochválit, tak, že, že ta spolupráce v tom funguje, funguje docela dobře. Když jsme, ten, když jsme ten projekt připravovali, tak nám šlo vlastně o to, aby bylo vybudováno odborní, nebo by byla vybudována základna, která dlouhodobě bude pracovat, která vlastně zahrnuje interdisciplinární výzkum. To znamená, že není čistě odpadářská, ale zaměřuje se na další, na další, témata. A chceme vlastně, nebo zaměřujeme se na provádění výzkumu, který souvisí s přechodem klasického odpadového hospodářství právě na model cirkulární ekonomiky protože je to vlastně velká změna, kterou celá společnost prochází a, a, bude to přinášet spoustu, nebo přináší to vlastně spoustu změn. Chceme zavírat skládky, chceme dělat spoustu jiných věcí, od vlastně otáčíme odpady a navíc vlastně jsme se jakoby v tím historicky jsme se vlastně od revoluce hodně posunuli v tom, že teda odpady už umíme sebrat, umíme je rozstřídit, umíme je částečně zpracovat a vlastně teď řešíme, ty další dopady, protože vlastně vznikají pořád nový materiály, komplikovanější materiály, které se mají potom samozřejmě komplikovanější složení a to zpracování těší. těžší. Takže už nemusíme řešit ty základní věci, ale posouváme se právě k těm složitějším a sofistikovanějším technologiím a zároveň i rizikům, který vlastně ty materiály různý, které se uvádějí do, do prostředí, můžou, můžou objevovat. Navíc vlastně ještě přichází jako vlastně klimatická změna, o tom bude mluvit kolega Havránek, kdy vlastně dynamičtější počasí a, a, podobné záležitosti vlastně přinášejí další, další jako problémy, které souvisí s odpadama, ať je to tornádo, ať jsou to povodně a další věci a na to všechno musíme být připravení, protože tyhle ty záležitosti nebo ty odpady nemůžou zůstat v, v, obcích a, a městech, ale musíme je prostě nějakým způsobem bezpečně odklidit a pak zpracovat. Uh, tak CIVOCH má vlastně, je takový jako hodně roztažený uh, na rozdíl od těch ostatních center. Uh, máme tam vlastně oblasti jak odpadový a hospodářství, do kterého spadá jak národní monitoring objevový hospodářství. Je to vlastně to, my vlastně v současné chvíli umíme dobře měřit odpady, jak se vyprodukují, co se s nimi stalo. Jenomže to oběhový hospodářství uh, nám jako chodí dál, kde najednou už to nejsou jenom odpady, ale jsou to třeba nějaký materiály, suroviny, vedlejší výrobky, které nám z těch klasických odporových evidencí e, utíkají pryč. A my vlastně musíme najít způsob, jak, jak o nich vědět, jak je změřit a, a potom jako nějakým způsobem je třeba regulovat nebo usměrňovat, kam jdou. Pak to jsou průmyslové odpady. Tam opět jako vlastně historicky se udělal obrovský kus práce, protože firmy e, přestávají produkovat nebezpečný odpady, ta produkce je čím dál tím menší. Zlepšují si ty technologie proto, aby ty odpady průmyslové nevznikaly, ale zároveň tam prostě pořád ještě nějaký jsou. A když jsou, tak jsou třeba hodně zakoncentrovaný. Zároveň řešíme třeba i věci typu narůstajícího množství kalu z odpadních vod, zlepšujeme se pořád v čištění odpadních vod, ale samozřejmě na konci těch čistí odpadních vod jsou kaly, které přibývají a musíme je nějak řešit. Jsou to všechno témata, které je potřeba dál řešit. Pak to je životní cyklus výrobků měla by být snaha, nebo vlastně jsou čím dál tím větší snahy pro to, aby ty výrobky šly opravovat, aby jsme nedělali jenom takovou tu rychlou spotřebu, ale aby se ty výrobky daly recyklovat. Je to problematika biologicky rozložitelných odpadů. Je v nich vlastně spousta znova použitelných materiálů, ale musíme, musíme je sebrat, musíme je bezpečně zpracovat, nepřenášet nějaký znečištění. Ono to souvisí s těma kalama, kde se nám tam vlastně objevují léčiva a další podobné látky, a teď můžeme říct, že budeme to dávat na pole, ale dáme si nějaký rizika, nebo z toho vzniknou třeba nějaký materiály pro technické rekultivace, kde to tolik nebude vadit, nebo ty kaly třeba jenom energeticky užijeme. Možností je spousta, ale je potřeba proto, aby se vlastně kolegové z Ministerstva životního prostředí, které strategie mohli kvalifikovaně rozhodovat, tak my jsme vlastně tady o toho, aby jsme jim připravovali ty podklady pro to, pro to rozhodování. Máme tam i oblast nových druhů odpadů, už jsem vlastně o tom mluvil, bude tady o to už přednáška profesora Zeithamla. Já jsem kvůli těm jeho přednáškám už vyházal všechno teflonové nádobí, který jsem měl doma. Teď jsem koukal, že budu mít zase textilní odpady, tak to nevím teda, co budu dělat, ale <laughs> uvidíme, jak to dopadne. A je tam také vlastně oblast stavebních a demoličních odpadů. Těch máme vlastně jako historicky nebo historicky obecně v tom poměru absolutně nejvíc část, co část se dají použít jako odpady, nebo teda se, se, řadí do odpadu, část nemusí být odpady, ale je potřeba, aby jsme s tím dokázali něco dělat a aby jsme třeba zbytečně nezavážili stávající skládky uh, ostatních odpadů, které budeme potřebovat právě na ty, na ty, situace po nějakých jako uh, krizových záležitostech typu povodní a, a, prostě ty materiály spíš jako využili tam, kde, kde, kde se mají. Navíc dochází nám kamenivo písek, ty základní stavní materiály, takže takže tam ten prostor prostě velký je. U environmentální bezpečnosti, tam je to v podstatě jako prevence průmyslových havárií a podobných záležitostí. Všechny ty provozy, které vlastně s, s, s fungují, tak, tak tu a tam prostě nastane nějaká havária, tomu se jako těžko dá zabránit, i když, i když ta provozní kázeň těch provozatelů je maximální, tak se to prostě občas nepovede, takže je potřeba mít plány pro to připravený. Mohli bychom tady vzpomínat na v poslední době na nějaký průmyslové havárie. Občas nám třeba jak mám oblíbený ty skládky, protože jsem si jim roky věnoval, tak občas nám nějaká skládka zahoří. Tak to jsou všechno přesně věci, na které bychom měli být připravní a měli je umět taky řešit. Zároveň to je i o tom, že ve chvíli, kdy třeba nějaká průmyslová činnost nebo ta fabrika zavírá, tak bychom měli mít jasný postupy, a možná i nějaký něco jako třeba fondy kdyby ty provozovatele vlastně průběžně ukládali něco jako je rekultivační fond, tak aby vlastně potom jejich zániku se ty lokality daly zasanovat a vlastně dál používat. Takže to je další oblast a pak kontaminace prostředí, tam už se vlastně zase přesouváme trošičku do, na, na pomezí těch dalších projektů, jako je třeba Centrum voda, proto třeba kontaminace vodního prostředí, kontaminace horního prostředí. Přesahuje nám tam vlastně ta voda těma kalama a, a provozem čistí na odpadních vod. Tak to jsou takové témata, jenom abych vás jako uvedl do, do, problematiky. Jak jsem vám vlastně předtím ještě ukazoval ty, ty partnery, konzorcia, tak vlastně od každého tady dneska uslyšíte minimálně jednu přednášku. Tak, témata dnešního odpoledne. Po mně tady bude mít úvodní slovo pan vrchní ředitel Surý, který, který, vás bude informovat o představách Ministerstva životního prostředí a aktivitách v oblastech odpadů objevého hospodářství. Potom tam vlastně bude velká přednáška odpadové stopy extrémních událostí, už jsem to vlastně taky trochu naznačoval. Uslyšíte o potenciálu průmyslových odpadů ke zmírnění dopadu na životní prostředí. Vlastně oblast nových odpadů je recyklace litiových baterií, je tady problematika potravinových odpadů, pak vlastně jedna z aktivit projektu CEVOH byla taky vlastně příprava podkladů, jak jsem mluvil o tom strategickém rozhodování, tak pro, pro plán odpadového hospodářství. Máme tady vlastně takový to jako sociologický téma komunikace problematiky objevého hospodářství obyvatelů města a obcí, ekodesign, prevence závažných havárií, relevance unijně sledovaných léčiv, pak mikrobiální zatížení povrchových odpadních vodami, ta kontaminace textilu a oděvů, Typologie sanačních metod, protože vlastně ještě ten přesah, o kterém jsem možná nemluvil, tak vlastně jsou to i sanace. Do odpadů se dá v podstatě počítat i právě nějaké staré ekologické zátěže a to vlastně takové ty místa lokality, který je, který je potřeba dočistit. A vlastně ještě od dob privatizace nám pořád jako spousta míst a lokalit zůstává, který nejsou sanovány. A vlastně nám dalším provozem zařízení tak přibývají další, takže nám vznikají i nový i nový, nový lokality. A, a poslední z těch dnešních přednášek bude monitoring obojových hospodářství prostřednictvím procesu EIA. E, proces EIA asi znáte, ukazují se tam vlastně, nebo vnáší se do něj všechny připravované záměry na, na, na nějaký znači, na nějaký provozy, které můžou mít vliv na životní prostředí. A vlastně je to docela zajímavý indikátor toho, jak se právě třeba odpadový sektor připravuje na přestupku, na, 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 nebo na přesun k obojovým hospodářství protože my jsme třeba, když jsme to, když jsme tohleto téma načínali, tak jsme měli takovou tu hlavní představu, že vlastně všichni jenom rozšířili skládky, ale nakonec, a to si úplně prozrazovat, ale není to tak jako špatný, jak jsem si původně myslel. Tak já vám už končím, doufám, že jsem se do času vešel. <laughs> moc děkuji za pozornost, užijte si dnešní konferenci, doufám, že pro vás bude přínosem a, a, a že, že, z toho, že si to tady dneska užijete. Díky moc.